Kvůli sněhové kalamitě má zpoždění spoustu věcí, trošku i náš expres, ale pevně věříme, že za celých 20 hodin ho opravdu uvidíte. Už je to nějaký čas, co byla dlouhodobě projížděna nějaká stanice metra. No tak se dopravní podnik rozhodl, že nám to opět připomene. Od 14. ledna 2023 totiž uzavře stanice metra A Jiřího z Poděbrad. Uzavírka kvůli výměně eskalátorů a stavbě výtahových šachet potrvá zhruba do listopadu 2023. Metro bude do té doby stanici jen projíždět. Výtahy budou v provozu až od konce druhého čtvrtletí roku 2024. Po dokončení prací v roce 2024 budou následovat další opravy v okolí, které vytvoří bezbariérové prostředí stanice i tramvajových zastávek. Rekonstrukci se nevyhnou části ulic Vinohradská a Slavíkova. Doplníme, že tato stanice je v síti metra poslední bez pokrytí signálem 4G. Stále chybějící pendolina přinesou změnu v pravidelném nasazení vozidel Českých drah na nejvytíženější tuzemskou trať. Mezi Prahou a Ostravou bude nejprve do poloviny roku jezdit souprava Railjet, poté Interjet. Railjet a Interjet se na trase mezi Prahou a Ostravou objevují občas jako náhrada za pendolina, když chybí například kvůli nehodě nebo technické závadě. Railjet jezdí hlavně z Prahy do Vídně a Grazu, Interjety jsou nasazovány na západní expresy do Chebu a rychlíky Krušnohor. Nový rok na železnici přinesl již mnohé, tohle tu ale ještě nebylo. Komplikace totiž připravil neznámý pachatel prvnímu vlaku společnosti Railway Capital z mostu na Moldavu v Krušných horách. V prudkém stoupání u stanice Hrob namazal zhruba 100 metrů kolejí olejem, aby vlak nemohl vyjet. Jen o pár hodin později někdo na trať nastražil kameny. Bohužel nejde o první případ, kdy nový dopravce čelí vandalismu a tuposti neznámých pachatelů při přebírání provozu po Českých drahách. Dopravní podnik hlavního města Prahy chystá na trase C v úseku Vltavská háje a v depu Kačerov kompletní výměnu původních reléových staničních a traťových zabezpečovacích zařízení za moderní elektronická stavědla. Aktuálně podnik vypsal zakázku s předpokládanou hodnotou 1,2 miliardy korun. Modernizace zabezpečení je podle dopravního podniku základním předpokladem pro připravovanou automatizaci provozu metra na lince C. V Ostravě je hotová další tramvajová trať, kde mohou tramvaje jet 80-kilometrovou rychlostí. Jedná se o trať mezi zastávkami Josefa Kotase a Václava Jiříkovského, vedoucí na pomezí sídlišť Dubina a Bělský les. Stala se tak čtvrtým úsekem sítě dopravního podniku Ostrava, kde mohou tramvaje jezdit rychlostí až 80 km/h. Trať byla slavnostně otevřena 9. prosince a přinese zkrácení jízdní doby o 2 sekundy. Dnes končí výluka u Vltavské. Po 4 měsících tak budou znovu linky v této oblasti jezdit normálně. Krejcárek je stálicí a od zítřka přichází stavba tramvajové trati v okolí Vlastiny a omezení s ní zpěta do třetí etapy. Dejte si tedy ráno pozor. Připomínáme historicky první železniční dobrodružnou jízdu s metrobusem, která se odehraje již tuto sobotu. Z provozních důvodů na ní nakonec nebude vypraven krokodýl, nýbrž kredenc. Přihlašovací formulář naleznete v popisku. No to bylo z dnešního expresu vše, já už radši pojedu a těšíme se na vás u dalšího expresu či videa, které teďka vychází každý den.